Takže sešli jsme se k tomu, aby jsme si řekli základní informace nebo to, co se zřejmě stalo z 5. na 6. v noci. Od sestry Batkovecky jsme dostali písemnou informaci, jenom za to vám děkujeme, mě bez pochyby, protože společnost podala v pondělí večer prostřednictvím svého zástupce trestní oznámení na podezření, tak budete bez pochyby postavení svědka a budete podávat vysvětlení, jakým způsobem to dál policie bude šetřit, je samozřejmě otázkou, ale vzhledem k těm věcem, které nasvědčují všem, x věcem, které nasvědčují, že tady k něčemu došlo, minimálně v rovině neumyslné, nechci se nevím teď hovořit o umyslné rovině při závěstí té příslušné pracovnice, při praxi, jako samozřejmě bude mít nějaký další důvod. Můžete to nám jenom to krátce popsat, tedy k čemu došlo? Měla jsme spolu noční hra s Věrou Marešovou, kolem 11.10 začal zvonit tam centrální monitor, který ukazuje ruška a hlasil mi paní Kadrecovi asi spolu. Jakož už byla tma, tak jsem tam šla se na to podívat, jestli náhodou Věra nezačala, protože paní byla po sebou, měla hodně funkce, pěkala, to víš, jestli nezačala, tak jsem tam šla. Věra stala u infuzního stojanu, tak jsem mi nahlásila, že hlasím mi asistovi, že upravím elektrody. Tak jsem se na to podívala, bylo to dobrý. Na to najednou se objevila komorová tachykardie. Taky to říkám, že doběhnu pro defibrilátor, že zahájíme to prostě komorová tachykardie, musí se podat výboj. Věra mi teda řekla, že na to, že paní má DMR. Tak už jsem se trošku rozšířila a řekla jí, že mě neštve, ať jde zavolat sloužitelové, takže to sloužil doktor Vondráček. Mezitím, jak šla volat, jsem dvakrát paní bouchla do prekordiální oblasti, tím si jakoby zahajuje ono občas, když takhle bouchnete, tak to zmizí. Na to Věra zavolala doktora, vrátil se doktor, začali jsme rezuscitovat, pokračovali jsme teda, dali jsme dvakrát 200 joulů vypoj, ale tam podle paní měla asi skoro jiný z toho nebylo, tak by to potom konstatoval ten exekutivní notaris. Věra se začala kolem těla něco to a doktor pořád chodil a že podívali jsme se do paměti monitoru, jestli vůbec paní měla nějaký aritmii, tak zjistili jsme, že ne, že maximálně tam párkrát bylo, že měla tachykardie 120, ale žádný aritmii nic nebylo. Tak na tom základě zřejmě požádal Věru, ať mu dá stříkat jehlu funkční, takže šel ze její asistence, odebral vzorek z krve, protože paní měla vlevo centrální žílu. Myslím si, že už byla vyndaná, nebo to byly lidi do toho hráče, takže ji odebral vpravo. Mezi to mě požádal, aby to dnesla ten vzorek do laboratoře a mezi to, jak se dvakrát nebo třikrát tam věru, jestli co dala do té infuze, a já řekla, že té infuze je 40 ml kapsu, tak původně na začátku jsem myslela, že bychom tu infuze mohli využít pro jinou paní, že vlastně když je připravená nebo užita, takže mě požádala, abych vzala vzorek, vzala jsem 12 ml do 10 stříkačky. Odnesla jsem to do laboratoře, laborantku jsem požádala, jestli by mohla určit tu hladinu kaliat, ona mi volala ten telefonický a potom jsem skočila i pro ten písemný výsledek. Do rána nebylo nic a ráno doktor mě požádala, abych přikávala těstovku fyzáku, klasicky ta infuze, která byla naředěna předtím, ale odnesla to do laboratoře. Taky jsem to odnesla, nahlásila mi telefonicky, pak mě to doložila ten tištěný výsledek. Zeptám se Andreo, prosím vás, tomu Andreo jsem jenom prosím vás, o tom, o těch odběrech, jak toho fyzáku, tak po úmrtí pacientky, existuje o tom nějaký záznam, nějaká dokumentace, ne. Mimo laborky? Ne. To bylo jenom mezi mnou a jenom mi to řekl usně pan doktor, tak jsem to udělala a jedině co tištění, to jsou z těch stříkaček vzorků. Ta stříkačka z té infuze, co připravila Věra, kde je toho kalia 0,3 a ta druhá stříkačka, kde je... A to je zajištění? U mě to je. Dobře.
A samozřejmě ten odběr to z toho séra, toho kalia, to je laboratorní. A řekl, prosím vás, požádal bych vás, abyste dneska zkontaktovala policii, aby si tyto věci přijeli zahistit. Ty infuze? Ano. Jinak všechno mám. A stříkačky, prostě tady to, co tady bylo. Jo? A zbytek tí infuze, ten infuze musel, protože jo, doktor ještě mě poprosil, jestli můžu napojit na infuzní pumpu tu, ten fizár, chtěl zjistit to množství. Protože jak jsem ti říkala, že většinou ve fizáku je můžou, že 500 ml, ale máme zkušenost, že vždycky je 540, 550 ml. A když se tomu přidá 40 ml kapsu, tak by bylo nějakých 590, 580. A ráno to množství, co vykapalo, tak tam bylo 502 ml. To množství chtěl vědět doktor, kolik celkem je. Protože mě i podle vidění, když jak máme to pořád, tak už to máme v oku, všechno, tak to přišlo, že... Všechno tomu nasvědčuje samozřejmě. No. Takže říkám, tyto věci, pokud jsou zajištěny, tak kontaktovat bezprostředně policii, ať se je policie nabere, protože jinak to skončí všechno za náma, jak sedíme prostě v oddělení společnosti pro hodení vodelní. Je samozřejmě chyba, že došlo při těch odběrech k záznamům normálně do dokumentace. Jo. To mělo by dojít standardně na to, že prostě takto zásadní záležitosti. Jo. Ale to vám nazerá asi. Že pacientka nebyla vlastně moje, takže do těch papírů jsem nemohla nic napsat. No, je pacientka, no, že do toho nechtěla, aby to věděla. Samozřejmě odpovědnost pana doktora Mudráčka je jednoznačná. Byl v tu chvíli na nejvíc postavený pracovní na pracoviště tyto věci měl řešit. Myslím, že byste tak jako i tam na výpovědi. Myslím, že to bude poměrně rychle. Nevím, kdy bude pitva, jestli už dneska bude prováděná pitva, jo. Nebo jestli neprováděli už včera. Jo. Ten režim je velmi, velmi rychle. Jo. Takže oni budou mít předběžné výsledky a na základě toho budou v podstatě činit veškerý úkony. Ta situace dole na stanici je jaká teď konvoky. Mám informaci, že to rozhodilo tu tím nutně. No, včera tam brečeli, takže jsem možná ještě mluvila a už to bude. Není to vůbec jako z jednoduchý tam těch. Poprvé, jako když musí jít teda služby po té věře, tak jako nevědí, co se děje, teďka nevědí, jakoby bojí se toho, že budou na výslechy, co mají říkat, nemají říkat, bojí se prostě. Andreo, prosím, říkat musí vždycky akorát to, co je realita, to, co je skutečnost. Nemůžou nikdy říkat vůbec nic jiného, protože jinak by se samozřejmě sami vystavili riziku trestního stíhání. A je to velmi vážná záležitost. Určitě do nemocnice pacient nechodí proto, aby ho tady personál tímto způsobem likvidoval. To si myslím, že je příkladem rozporu s tím, co tady máme. Nebo i to, co s tím vypadlo, tak byli rádi, že jakoby se už to řeší, že to konečně jakoby... Tak, zeptám se, existovaly někdy v minulosti nějaké náznaky toho, že by u sestry Marešové mohlo k něčemu podobnému dokázat? Já jsem s Věrou nikde neměla žádný konflikt, ani pracovní, ani osobní. Takže o to mě, pro mě to je nepochopitelné, jako co se stalo. Jestli to udělala, proč to udělala, to je k tomu vedlo a v našem kolektivu si myslím, že nebude takový problém vůbec, že všichni snažili a veškerou úsilí jsme věnovali ten pacientům, komunikovali jsme se lidem a snažili jsme se co nejvíce. Dobře. Výstup k Věře Marešové bude teď nařízená dovolená, samozřejmě, že ona stejně měla mít příští týden do plánu, až za týden. Takže určitě v podstatě do konce měsíce ji na pracovišti neuvidíme a do té doby ty věci zřejmě dostanou nějaký směr. Jo. Minimálně budeme vidět nějaký první výstupy.
Nicméně, že to nasvědčuje tomu, že minimálně v podstatě došlo k pochybení to stalo jednoznačně s nějakým důsledkem. Pokud možno sklidnit situace na vodě, nemá mě jasné něco. Jenom všechno, takhle. Ano, ale ty dala tu krem do trenutráčka. To vědělo, že jsem byla kontrolu. To věděla, o tom odběru skaly a z vámi živě to věděla. Protože ona si mě to odebrala, dala to do skupu. Jako řekla třeba na ten výsledek, když to mluvila? Telefonicky to mě hlásili a ona se mě ptala, že říká, že ty vám má kalia 10,3 nebo 10,5 a Věra, to je divný, to bylo celé, co mi řekla. A už v podstatě do rána jsme se nebavili. Ještě jedna věc, si optimum vzhledem k tomu, že to je šetření, tak močeme, vlastně ty informace prostě netečou nikde dál. Už takhle samozřejmě je to samozřejmě vyprávění. Jo? Tak jo, všechno nadal vás na tady. Děkuji. Tak, teďko, prosím vás, kdy a jakým způsobem vám hlásil jako primáři oddělení mimořádnou událost? No, mimořádnou událost. A jestli vůbec k tomu došlo? Já to nemůžu označit jako mimořádnou událost. Mě to prostě pan doktor Vondráček sdělil v pátek dopoledne, to mohlo být 9:40, s tím, že po ranním hlášení mi pan doktor Majer oznámí, že se mnou chce pan doktor Vondráček mluvit a že se nějak vrátí, že přijede mi něco sdělit. Já si podívám se, že to je něco kvůli službám nebo kvůli nějakým takovým záležitostem jako organizačním. A prostě někdy kolem 10. dopoledne mi sdělil tohleto. No, to jsem odpověděl, že to je teda jako v podstatě závažná věc a závažné obvinění. A on se tomu spadl tak, že no, nechce to nějak jako, jak sám říkal, vymazávat a řešit. A myslím, že to, co mi sdělil, je hodně závažné a že se tím můžu se zabývat, ale samozřejmě vrchní sestra tady nebyla, takže jsem to s ním možná spadl, co mu projednal až v pondělí. Neboli doktor Vondráček nezanes, protože pokusím mít možnost prověřit dokumentaci, tak dokumentaci o následních odběrech o zjišťování v podstatě není jakýkoliv záznam. Máme akorát výsledky laboratoře, ale... To je věc, kterou jsem mu já říkal, pokud něco takového znes, tak a vůbec jako pojel to podezření, že se něco takového děje, takže... Jsem znovu říkám, že to je závažný a že to tam do té dokumentace měl zanést, protože jsem si prokýval dokumentaci to nebylo. Ta dokumentace, protože došlo k exitu, nedostal se. Já jsem v pátek dopoledne pracoval s tou dokumentací a tam nic takového zaznamenaného nebylo. Takže záznam z dokumentace neexistoval u doktora Vondráčka, žádnou vášnou mimořádnou událost tam nedal. Ne. Já bych chtěl předtím ta doktora Vondráčka ještě předtím. To je samozřejmě hodně závažné, protože při tak závažné věci to nebylo jenom záležitost doktora Vondráčka na vaší mimořádné události a okamžitě informovat, ale byla jeho zákonná povinnost řešit okamžitě zajištění věcí a podání trestního oznámení. Že takhle k tomu došlo. Tak věci jako infuze a taky zajištěny byly. Já to jsem jako pochopil potom, což mi neřekl, že tam tady ale... To bych ale řekl, že spíš bylo ani ne z pohledu doktora Vondráčka, ale z pohledu soudnosti některého ostatního personálu. Tak já nevím, jaká to byla tam v noci, že asi pan doktor Vondráček se to má zajistit sestry. Andrejko, já teda jsem teďka nějak, my ty souvislosti unikly. My nemáme výsledek z infuze. Tady ti rekomendujeme. Výsledek z infuze tam není. Že jo, protože není. Oni jenom právě, jestli tam to kálium není, ale to kdyby nemůže být ani výsledek. Ani to nemůže, protože jako to je... Můžeš to se konvaluje, ale jinak teďka
říkala, že to je teď to pročištěnou šlájo, ale na počítači není. Teď právě ten zázel, protože říkala, že ty šlo pak. Tam je jenom odběr z toho sérii. To máme, teď jsem jenom trošku znejistila. Potom je to tam ani nemůže být, protože to není biologický materiál. No, ale teď říkala, že tak třeba jako jenom vy, ale je potvrzení, že to je jenom čistě složení fyziologický. Já myslím, že to tady nemá v té dokumentaci. To je hezký, ale pak to musí být někde samozřejmě zaznamenaný. Tak ať to skočí do těma barky, ať to se přinese někde nějaký potvrzení o tom, že všechno o tom budeme máme. Ano, Jinuško, prosím tě, ještě nahoru. Hele, a ještě mám pozdičku, ten výsledek z té infuze. Z té infuze jsi říkala, že je i v tištěné formě. Dávali jste ho kam? No mě předává akorát i infuze, ale ne tištěnou formu jako toho výsledku. Tak se stav na echo, protože to mi nedává velmi jenom ty infuze, stav se na echo v té skříně, jestli to teda nemá k tomu mráče. Jo? Dobrý, děkuji. Dobře, dostaně do toho mráče, tak jdeme na paní Malešovou. Do toho mráče, tak jako přijde, už skončil, on je chodu, měl být na městě. Já chci jenom, aby nebyla na IPu a děti třeba na oči, ať hlavně nedává info, a říká, tyjo, co to máš, jako, prostě tak. Takže to bylo takhle telefonické. Já se tě pak ozvat nemůžu, jo? Zavlete jsem tu dvěmu. Já vím, já bych to zkušila, víš, čau. Tak jsme se dneska sešli, abychom si udělali nějaký základní obraz k tomu, že šlo z toho 5. na 6. při úmrtí. Petře, protože ty jsi byl v tu chvíli lékař, můžeš nám to nějakým způsobem popsat, čemu došlo a máme informace, že došlo k nějakým následným odběrům a k nějakým laboratorním. Jak se to vyvíjelo, prosím tě? Tak, byla to pacientka, která měla špatnou prognózu, velmi to předávaný jako neresuscitovatelná pacientka. Měla spíš metabolické postižení, celá dělena jater a žádný objemový potíže neměla nikdy. No, u takový pacienty bych předpokládal, že umře teda to jo, ale že umře pod šokem nebo pod selháním srdečním převodněním. Nic takového nenaznačovala, měla normální. A při výměně infuzí došlo ke komorové tachykardii. Ty infuze obsahovaly kálium, tam bylo monitorovaný kálium. Tak mě napadlo, že to bude vysokým káliem. Nechal jsem odebrat. Teda takhle, když jsme resuscitovali, ne intenzivně teda, ale jsme defibrilaci asi dvakrát. No, už byly zrušeny infuze. A tak jsem čistou kanilou nabral ze subklávky kálium a nechal vyšetřit. To kálium vyšlo 10, což je nemožný. Kdyby to bylo infuzí, která byla podávaná, tak byla mít kluko arytmie komorový nebo něco by měla, tak vlastně tam měla fluci, co by byla pozitivně stabilní. Dotázal jsem se sestry, co je v té infuzi, co je připravená k aplikaci. Ona mi říkala, že není infuzi a že je tam nařaděná infuze s káliem. A byla stříkačka na stole. Tak jsem nechal vyšetřit tu infuzi, protože jsem tomu nevěřil. A v té infuzi mi vyšlo kálium 0,03, něco tam vyšlo. Tak jsem řekl, ty druhý sestře nařídí infuzi. Tak jak má. A pošle jí do laboratoře znova. Tam vyšlo kálium 73. Čili závěr z toho je, že tam možná něco stříkal, tam by kálium nemělo být, to fízák. Ale vyšlo tam 0,03 a tady vyšlo 73. Tak. Jsem to sestře, jsem tu Marečku jsem neinformoval,
ráno jsem to nahlásil primáři, že tam možná došlo k chybnému podání intravenozu koncentrovaného kalia. Celá záležitost. A třeba posledně existuje pro Lecidu z dokumentace nějaký záznamy o těch nařízených odběrech a o výsledkách odběrů? Existuje na to vůbec nějaký doklad nebo výsledku z Vaplosy? V systému jsou ty výběry, jsou ty odběry a s infuzí to mi donesla druhá sestra sloužící. Hmm. Takže ty mám ty z laboratoře, ale takovýhle věci se nepíšou nebo dopisit. No ale musí o tom být pozorně nějaký záznam. To jsem ráno nahlásil, že mi vyšly tyto a tyto. Já se tam, jestli to tady někde dokumentaci žádný záznam není. V systému je 10 kalium. A úmrtí bylo uzavřený? No, nebude ten šelhání, ten úmrťák jsem připravil, nebude jsem tam si byl chorobopisný přesal. Protože ze zdravotnické dokumentace a ošetřovací dokumentace v podstatě nic nenasvědčuje k tomu, že by tam něčemu takovému došlo, abyže následně se tady prováděly nějaké věci, což samozřejmě není dobře. Hlášení nějaký mimořádné události bylo provedené. No, hlásil jsem to primáři, nechtěl jsem to rozmazávat, aby to bylo všechno. Ne, jako ústně pouze si to hlásil. Ústně ráno, viděl doktor Majer, protože tady byl první zástupce primáře doktor Majer, tak jsem mu řekl, co se stalo. Pak přišel primář, tak jsem to řekl doktor Bíjavy a volal jsem to zde. No. Důvod toho byl nedůvěra, ale prostě nemůže mi říct někdo, že je nařízená infuze a ta infuze není. Důvod toho byl, aby se to prošetřilo. Tak. Jednoznačně, nicméně ty výsledky toho prošetření byly v podstatě k dispozici velmi, velmi brzo po tom úmrtí. Bylo bezprostředně. Takže z toho bylo zřejmé, že tam minimálně došlo k jinému postupu, než si ty jako lékař. Já říkám, že tam došlo k chybnému, pravděpodobně k chybnému podání koncentrovaného kalia. Takže tak, že to nebylo, bylo to přímo do řešiště. Sestře se nic neříkal, ty, která měla pacientku na starosti a ta infuze tam mě dožrala. Je tady samozřejmě problém, že o tom neexistují v těch následných laborkách, o těch odběrech žádný záznamy a že došlo hlášení mimořádné události tak, aby společnost okamžitě mohla činit kroky. My jsme ty kroky činili až na základě informací, které se k nám dostaly v pondělí a v pondělí podvečer bylo podáno trestní oznámení. Takže to musí vedoucí lékař udělení, anebo generalita, no, prostě takový, aby se zavolal policajty hned, ale se to hned jako událost. Petře, záležitost hlášení mimořádné události je zákonná povinnost každého z pracovníků ve zdravotnictví, zvláště pokud tam je podezření na to, že došlo v důsledku aplikace k poškození toho produkčního zásobku umrtí. Takže tohle je samozřejmě tvoje odpovědnost, když se tě na to někdo bude ptát, proč si takto postupoval. Nemyslím si, že by obstala argumentace, že jako z toho jako nikdo nic jako nechtěl dělat, jenom aby se to prostě... Já to neříkám, já jsem z toho chtěl dělat, proto jsem to nahlásil. Tak, a pokud jde o závažnou skutečnost, tak písemně jsem to zatím nedal. No, té záležitosti došlo 5. v noci a dnes máme 10. Za 5 dnů byl si dostatek času tu věc nahlásit v souladu s právní úpravou. Jako mimořádnou událost říkám, tam prostě je problém to, že tomu neexistuje vůbec nic, takže ze zdravotnických vyšetřovacích dokumentace se nedá, jak si toto absolutně dosledovat, dohledat, ne, ani v podstatě žádná stopa náznaků, že by tam k něčemu takovým došlo. Dobře, ale to je záležitost nějakého dalšího ošetření. Bez pochyby prostě budeš volaný k podání vysvětlení. Řekni policajtům, že já mám plno.
zeptat, aby mě vzali někdy večer, my neřídíme ani policii, ani můžeme ovlivňovat na vstup do tady těch řízení. Ale předpokládám, že to trošku bude mít velmi rychlý průběh. Jeden dotaz, je to, že jsem dala dohromady tu zdravotnickou dokumentaci. A ty jsem pořád toho zmatená, která omlouvám. Ty zdravotnické dokumentace není zaznamenané, že máš na vývoj tu infuzi fekálie. To on prostě prošel čas, aby měl se v té době infuze. To je jasně dovedete. No, žádný záznam. Tam je převod 200, včera jsme se bavili, tam je převod kód názory, pod 18 hodin, 200 ml, no. Plus nějaký 40, tak, a 40, takže to vychází na tu půl 11, 3/4 na 11, takže to došlo a ona šla v tu dobu prostě nějaký infuzi, která už nepodala, kterou už prostě nepodala. Už je třeba si říkáte, že tak je na 12, takže to jsme se bavili, ano, a pak jsem to podala, protože to nám bylo nějaká. To je možná tam jednotný kumpou, krátké jsou přesný. Mělo by to kapat 540 ml. Ano. Minimálně. Ale už ji nepodala? A to potom do rána vlastně vyslovila, že tam je zásadní, jako že neexistuje o tom, že žádný záznam. To nemůžu přece tohle napsat do dokumentace. To je povinnost zákona zaznamená toto dokumentace. Tak já jsem svůj povinnost zákonu splnil, že jsem to nahlásil, že mám toto podezření. Tak společnost žádného hlášení tohoto typu bohužel nemá. Takže asi pro příště je to a priori samozřejmě nikdo nepředpokládá, že někdo z personálu něco takového provede. To samozřejmě to asi takhle všichni vnímáme. Je to samozřejmě velmi jak vůči tomu pracovníkovi, tak vůči společnosti. Je to nesmírně prostě problematická záležitost, ale to nikoho z nás nezbavuje odpovědnosti za to, že ty věci budeme řešit v souladu s právní úpravou a vzhledem k záležitosti, tak samozřejmě je to... Kdybych to hodně zkrátil, tak ze všeho toho, co tady slyším a co jsme si o tom přečetli, to je, kdyby nám tady někdo začal, praktikovat eutanázii. Já to takhle neříkám, já říkám, že to šlo k jinému podání centrální kalia. To je ta, řekněme, nejlehčí, nejmírnější varianta. Nikoho se neosočuju, nikoho nepodezřívám. Došlo tam podle mýho, protože ty výsledky tomu nesvědčují. Tak to bylo třeba zaznamenat dokumentace. Zeptám se, prosím, to by měl si se sestrou Marshallovou v minulosti někde nějakou podobnou zkušenost nebo náznaky? Takhle, já to řeknu obecně. Mám sestry, kdy můžu spokojeně a nemusím tam chodit. Mám sestry, kdy nespím a chodím každou hodinu. Takto. Já jsem u jednotky furt, když mám noční, já spím naproti. Takže já si to hlídám, ale já řeknu, jsou sestry, který prostě vím, že musím hlídat, samozřejmě nekontroluji infuze podání, to jsem se zrozil, že mi někdo řekne, že něco je v infuzi a ono to tam není, toho jsem se zrozil, protože to nejde ohlídat. To nejvíc mě napadlo, protože jsou adrenaliny, jsou věci, které vám máme hned intravenózně. My tady, jak se praktikujeme normálně, aby mi sestra ukázala ampulku, pak jí teprve to podala, to tady nepraktikujeme. Jako u nevám tady zabiješ s tou různýma způsobama. Já tady nezabijím, nikdo tady nezabijí, ale zrozil jsem se toho, že já jenom tuším, co je napsané na infuzi a to se podává. Toho, protože jsem si ověřil infuzi. Ne, tvoje reakce z hlediska toho, že se to šlo zjišťovat, že se měl podezření, tak byla velmi, velmi správná. Říkám, problém je v tom, že to nemáme nikdy zaznamenané. Jo? To já nemůžu tam letat na to. Měl bych, ale prostě heparinovýho vrata taky nechytili hned toho hlídali. Na ten moment. Vím, že bych to měl zapsat, ale je to tak závažná skutečnost, že prostě to rozmázal tady. Já bych správně měl hned zavolat policajt. No. To bys byl rád. Kdyby tady lítali noci policajti. No, vyrozuměl by si léč prváka.
který ve společnosti má tyto věci. Aby to bylo zaznamenané v dokumentaci, protože úmrťák je z tvojí strany prostě nějakým způsobem uzavřený a nebyla nařízená ani zdravotní pitva. Jo. Tu jsem nechal volno, ať se to rozhodnou, protože pitva ze zdravotních důvodů tam byla indikována. Takže na úmrťáku byla volno. Takže samozřejmě ve chvíli, kdyby společnost nepodala trestní oznámení a ty věci by vyšly ven a tělo bylo zpopelněné, tak to by teprve samozřejmě dostalo společnost do situace, která by byla nesmírně a jako potažmo samozřejmě tebe, protože ty jsi byl ten jediný, který to mohl určitou chvíli prostě nastavit. Jo. Takže tohle se naštěstí dovolnilo, ať to samozřejmě bude nepříjemný a bude to nepříjemný pro všechny v tom řetězci. Dobře, cílem je tuto chvíli pojednit situaci na jivce na celém oddělení. Jo? To nikdo nic nevěděl. Pani, sestra Marešová bude postavená tady na dovolenou ven mimo ten musel. Jo? Takže děkuju, nebudu nám zažívat. Jo? Ještě by bylo dobrý, aby první, co řekne Marešová, je on měla jsem připravenou na ředinou minulé. No, my určitě nikomu nebudeme nic radit a říkat si, co má říkat. To je to řekla před námi. Tak vědomě tady máme sezení a snažíme se říct, k čemu došlo z 5. na 6. při úmrtí pacientky nebo před úmrtím pacientky Karlecový, 41. Jste byla sestra na JIPu, která jedná v péči, můžete nám k tomu něco říct? Začaly komorový rytmy, tak mu zabrali potravní hráčka a krátce zdravý boli. A pak byla konstatovaná smrt a pan doktor ještě chtěl nabrat kontrolní kalium. Jsem mu dala trokar, aby na těch centrálních žil. A to kálium jste aplikovala tak, jak stanovil doktor Vondráček? Ještě jednou. To kálium jste podávala tak, jak stanovil doktor Vondráček? Kálium. Já jsem nepodávala kálium, jsem dávala kálium do infuze, která měla délka pat. A podávala jste ho tak, jak stanovil doktor Vondráček? Tak jak to bylo v rozpisu. 40 ml do, jak jen jestli to byl týzák, tam 5% ukázala, myslím, že to byl týzák. A ta infuze v podstatě ani nezačala kapat, protože tam byl ta předchozí infuze měla vykapat kolem 10. hodiny. A ještě jsem říkala, že tam byl nějaký zkus. To všechno nasvědčuje tomu, že tomu tak nedošlo. Tu infuzi jsem si připravila tím, že podám, dala jsem do toho
těch 40 ml kávy a měla jsem to připravený vlastně na stolečku, že jsou tam popsanou infuzi. Já vám povídám, co bychom jako chtěli slyšet. Takže pravděpodobnosti jsem na to napsala, že napsala 40 ml KCE. Jako popsala, teď říkáte, jako popsala jste jí. Popsala jsem jí. Jo, popsala jste jí. Je pravda, že mě bylo špatně ten večer, jo, že mě bylo na zvracení, nějak mě nese žaludek. Dobře, takže jste připravovala infuzi, abyste si ji připravovala v kolik hodin? Po desátý. S tím, že jste si myslela, že by měla dokapat v těch? No, to nějak. Počítala jsem s tím, i když jako na displeji bylo vidět, že jako dochází, ale když ty infuzi jeli další těch 40 ml, tak ona tam je sklus prostě, to je skoro hodina. Takže jste si nařídila infuzi hodinu před vlastně jako by možným podáním. Ano. No a co dál potom dělat? No a potom je dokapala ta infuze, která vlastně tam kapala od kolika hodin. A já jsem, určitě jsem ji pověsila, tu infuzi s tím, že začne kapat. S čím? S tím kálejem? S tím kálejem. Mm-hmm. To jsem si připravila. Mm-hmm. A do toho nastaly ty komorovky. Upřímně řečeno, já jsem byla vlastně jakoby vzadu za tím monitorem, takže já jsem to neviděla, ale pravda je, že pacientka začala vydávat takový zvláštní zvuky. Jo, já jsem na ten monitor nevěděla, přiběhla i nás tím, že tam jsou komorový rytmy. Jste zvyklá třeba dělat tam plachy, nebo dělat ten na infu tam plachy, jdete podat infuzi? Ne. Takže jste nerozpojovala, takže jste vlastně vůbec do toho centrálu nešla, jestli to dobře tomu rozumím. Ne, měla jsem důvod. No, potom bylo co dál teda, jenom byste nám to popsala celou tu situaci, až teda znovu ještě do toho exitu. No a pak přiběhla i nás tím, že se bude resuscitovat, nebo teda, že musím zavolat doktora Vondráčka, a ona volala doktora Vondráčka, který hned přiběh, i nám přivedla, ani přiběhla defibrilátorem, a protože tam byla komorová fibrilace, tak pan doktor dvakrát dal výboj. Bez efektu. A pak vlastně asi ve 23:30 je. No, je exitus, takže to muselo být tak nějak v té prostě době. A potom standardně jste se postarala o tělo, tak jak všechno děláte, jako, jo, běžně. Vytáhli jsme centrál, vytáhli jsme močovou cévku, popsali jsme tělo, nebo já jsem to dělala, že i na tam měla další pacienty, popsala jsem tělo, volali jsme sanitáře, byl informovaný, že teda tělo podveze. No a mezi tím ještě teda pan doktor nabral tu krev z toho centrálu na to kalium, s tím teda, že vyšlo vysoký 10 něco. Proč mu dávala trojka, když to byl centrálu? No on už ten centrál nebyl. On se na to vzpomněl, když už byla paní vlastně připravena k zabalení. Protože konstatoval exitus. Takže bezprostředně potom exitu jste extrahovali ten půl centrál. Tak jako vždycky. Vendál se, zalepili se oči. Takže když došel panu to nabírat, tak vlastně nebylo z čeho. Tak nabral se centrál. A protože chtěla rozbalit set, tak jsem říkala, set je drahej, tak jsem mu dala trochu, který tam byl nejblíž. Ještě mu dala paní stace Sekaninový, že by eventuálně si to mohla píchnout ona, ale byl rychlejší šok. Tak jo, si to navracám. No, ještě nějaký dotaz? Já jsem chtěla jenom pomoct paní Marešové, aby nám popsala, že jakoby... Jenom tak, když to shrnu, takže infuzi s tím kaliem si připravoval cirka hodinu předtím, než by to mělo kapat. V podstatě ano. A na proplakce si nepřipravoval nic? Ne. Nějakou nedělám. Platíku, jako, není důvod. Není důvod, protože vlastně tam se to akorát přepíchne. Jako, není, jako infuze není důvod. Přepíchne se pytlík. Není důvod, až ti kapala jedna. Ano. Vak kapal.
Ten olej, ten je ten kapal, ten. Jak si třeba vysvětlujete, že byla ta hladina toho kália tetonu tak vysoká? Protože vy jste ty výsledky hlásili lékaři, že to bylo nějaký... Překvapilo mě to velice, přiznám se otevřeně, ale... Já si tohle to nedokážu důvodně, nedokážu vysvětlit. Nevím, co se v organizmu děje, jestli může, já nevím, nějaký kalium musí způsobovat, já to fakt nevím. Jenom vím, že jsem to přišla říct panu doktorovi, ten už tak nějak koukal do počítače, byl jsem překvapený, že ještě se ptal, jaký byl odpolední kalium, a já říkám, ale on ho nikdo nechtěl, on není na brém, kontrola nebyla odpoledne. Tak to má to nebyl důvod. Jo, jasně. Já měla stabilní, že? Jo, jasně. Měla ano 3-4, nebo 3-6, nebo tak nějak, to si vzpomínám, protože si to pamatuju, že jsme ještě koukali... Či do ní hajenci normy, no. Jsme do toho koukali do toho, protože nám to bylo divný, jak je možný, že ráno měla takhle nízkou a pak měla takhle vysokou hladinu toho drsíku. A toho pana doktora Vondráčka jste vy telefonovala k té zástavě? Jinak. A proč jinak, když to byla vaše pacientka? Protože Ina viděla ten tu komorovku na monitoru centrální. Já jsem byla, on jak je ten monitor v podstatě nad postelí, tak já jsem byla otočená vlastně u těch infuzních půlky a já jsem to neviděla. Já jsem akorát slyšela, nebo teda viděla ty průvodní jedy, ty pacientky, že teda najednou se jako by zvedla a začala jakoby chroptět. A tak jsem ještě říkala, jsem volala Inu, říkám Ina honem a ona Ina běžela s tím, že voláme Vondráčka. A když přišel doktor Vondráček, tak jste dělali co? Asi jsem začala resuscitovat, já si teď to nevybavím. I když ono v podstatě bylo řečeno, že pacientka má DNR, že prostě se nemá resuscitovat, ale nicméně stejně jsem začala s největší pravděpodobností resuscitovat, já si tohle to nepamatuju teď, to vám neřeknu. To se nevybavím teď. Ale asi jsem něco začala dělat. A co to je to asi? Takhle jsme víceméně vyškoleni na to, že v okamžiku, kdy nastane nějaká situace, tak se k tomu postavíme tím, že začneme s největší pravděpodobností, nebo teda začneme resuscitovat, ne s největší pravděpodobností. A opravdu se tu resuscitaci prováděla vy? Zahájila jste ji? Já si myslím, že ano. Já si to teď nevytavím, ale jsem přesvědčená o tom, že ano, proč by ne? Jak byla to druhá sestra? Možná, že jo, já nevím, já tohle toho neřeknu, tohle fakt nevím. Tohle ten tohleto sekvenci nějak nemám v hlavě. Pokud teda Ina byla u centrálu, respektive u centrály a viděla komoru taky kardy, abyste byla mužka, tak logicky se lepší vy, že jo, než... A Ina ještě volala doktora Vondráčka k tomu, aby žela pro defibrilátor. Aby žela pro defibrilátor. Tak já jsem resuscitovala, určitě jsem resuscitovala teda. Ale já jsem říkal, jako že tam nebylo stanoveno. Nevím, ani v dokumentaci, já když jsem pacientku panu, který předával, tak jsem jim předával, že je velmi riziková, že její prognoza je z největší pravděpodobnosti infaustní, ale od DNR nebylo nic říkáno. Tak asi to bylo jenom takovej, jakoby, jo, určitě, ale asi zřejmě Ina mi to předávala tím, že paní je opravdu hodně špatná a že z největší pravděpodobností do rána prostě odejde. Víceméně s tím jsme i počítali, ale jako i když je to cokoliv nehledě na to, jak bych to řekla, člověk si nedovolí něco nedělat. Spíš jde o to, že pacientka nebyla kardiačka, neměla doposavat žádný objevový problém a její problém bylo jaterní selhání a těžký metabolický rozvrat, takže už samotná komorová tachyaritmie prostě bylo u ní překvapení. To řekl doktor Vondráček taky. Právě ještě koukal do dokumentace, říkal, ale ona tady se srdcem neleží. To je pravda, to říkal doktor Vondráček, protože prozkoumával do dokumentaci. Dobře, tak, ať to nenatahujeme, někdo ještě něco. Takže výstup vzhledem k velmi nestandardním parametrům, věcem, které se o tomto úmrtí kolem toho odvíjení, tak společnost podala trestní oznámení neznámého pachatele. V tuto chvíli je nařízena, probíhá soudní pitva a budeme v nějakém časovém horizontu znát výsledky, takže začalo probíhat šetření policie v té věci.
vzhledem k tomu, že vy jste byla sestra, která u toho bezprostředně byla, a ty parametry toho kalia jsou tam velmi, velmi nestandardní, nevysvětlitelné, existují pochybnosti, tak vás okamžitou účinností vám nařizují 2 týdny dovolené. Uh-huh. Věřím, že v tom mezičase se v podstatě uvidí, jakým způsobem ty věci budou řešit. Uh-huh. Dobře. Všechno. To znamená, že dovolenou mám od dneška? Nařízenou. Já tak nevím, co k tomu dodat. Jako já to na jednu stranu chápu, že to je nestandardní situace, ale já mám to bezvědomí čistý. Já jsem prostě dělala tak, jak bych prostě dělala jako vždycky. Z pochyby prostě budete kontaktovaná, pokud jste ještě nebyla kontaktovaná policií, budete podávat vysvětlení. Jasně, dobře. Tak jo, všechno. No, tak já si myslím, že z toho, co jsme si tady před vyslechli, tak je zcela zřejmé, že sestra Marišová žádnou resuscitaci nezahájila, a to přesto, že byla bezprostředně u lůžka pacientky a že jiná, která to viděla na centrální monitoru v kukaní, tak nejenom, že začala zavolat Vondráčka, doběhnout pro defibrilátora, začala zahájit ještě defibrilaci. Takže minimálně v tomto samozřejmě si myslím, že tam bude prokazatelné porušení povinností sestry Marešové. Protože ta... Richarde, to změní. Ne, ona to změní, že jo? Richarde, myslím, Richarde, že se to točit na tom, že Richarde, to nic takového nepodala, nikdy to bohužel nepodala. Ale jako jestli máme nějaký, tak to je jedině dobře. To samozřejmě ano, to je záležitost Richarde policie. Jako na nás je, aby jsme řešili eliminaci takovýchto rizik. Zcela jednoznačně a zákonnou povinnost jsme splnili. Doktor Vondráček si bude muset obhajovat, proč neučinil to, co učinil ze zákona a správně upravnil. To je jeho záležitost. To je hodně nešťastný pro toho Eriko, aby to dneska v podstatě ta služba dostala to, co tady máme, protože to samozřejmě jako zásadním způsobem mění pohled na tu věc. A my jsme v pozici, že bychom si mohli v podstatě cokoliv někde neříct nebo opomenout říct. No, to by mohlo mít pro nás všechny totální důsledky. A se u nás dneska tady na to dost a slyšeli jsme, co tady sestra Marešová řekla. Jo. Pravděpodobně neví. No. Jako všechno nasvědčuje tomu a já si myslím, že samozřejmě soudní znalec jako tady to bude schopen konstatovat, že došlo k aplikaci kalia přímo. Mm-hmm. Do čiště to tam jiný vysvětlení není. Jo. Tak já mám jako kdyby i nepřímý důkazy, tak to máš jako víš, jako já si myslím, že pak už budou se být soudní znalci, ale to bude tak jasné. A tady vidíš, že je lepší to namásit, protože Vondráček ti pak řekne, že nechal úmrťák na tebe, aby si to dopsal. Takhle to neexistuje, ten úmrťák mu to povídá. Ten je to znal doktor, který to napsal. Jo, nám tady nechal, ať se to rozhodneme my, neexistuje. Ten byl uzavřený. Když okolice mrtvého byl uzavřený, ano, to se sepsal. Ano, ano. Jo. A když tu okolice eventuálně indikuje špitlu, takže to není na mě, to je na ně. No jasně, že jasně. Ale slyšel jsem tady na vlastní řík, že to nechal na nás. Do toho dáš, že si uvědomuji, že samozřejmě udal věc, který nikdy nemělo dojít a má v tuto chvíli problém. Ale na to už si myslím, že je dost dospělý, aby věděl, co má kdy dělat a že takovýhle věci se prostě standardně v dnešní době nemůžou. Nejsme před 30 rokama, to se prostě nedá zakopat. Tak jo, Riku, určitě prostě ty listiny zase jim to dneska předat. Proč se to paní doktora Vondráček nějaký ten zápis?
Pan doktor Vondráček nám žádný zápis, z toho bude zřejmé, že nám žádný zápis nedá, bude muset dát zápis policii, to je, říkám, jeho odpovědnost. Dokumentaci už má policie, takže tam je zajištěná. Ne, zajištěná. Já jsem jste tady i vy byli. Dokumentace je zajištěná, policie má k dispozici a co se týče elektronický dokumentace, tak je uzamčená. Čemu už ta společnost přistupuje zcela výjimečně, ale dokumentace se nedá i dosahovat. Takhle ještě jedna věc. V systému samozřejmě není výsledek obsahu kália v tom výchozím stoku. Ale je to někde zdokumentovaný na nějakém papíru s tím laboratořem, nebo není? Mě když to referoval na laboratoře, že prostě jsem to pochopil, že prostě to tam poslalo ty laborky, asi laborky vzdovali, ano, károvi tam má. To ještě chceme samozřejmě zajistit. Takže, nebo to, jestli to je někde na nějakém papíru, jestli někde zjíval nějaký... On říkal, že to... To jsem si šla, že... Já jsem to pochopil, že to bylo prostě jenom... To slyšíme poprvé a já mám zrekatuje s tý... Iný se to připravovala Ina, no. Je tam 73, no, ale to, co je špatně, tam to nemá... Velmi nepříjemný pocit, že pan doktor Vondráček si některé důkazy nechává ve skříni pro sebe. No, to tam nechal do toho pondělí. Dost závažný. Dneska je středa. No, to tam nechal do pondělí a celou dobu od pondělí je to u mě. No, ale výsledky, dobře, ale ten výsledek laboratoře, jestli je někde na papíru napsáno, tato infuze prostě neobsahuje káliu. No, ale nemůžete ještě tý laboratoře. Teď tam byla jiná, nebyla dá, tak si před výpočetku, jestli to vymakne, vymazat, já znamená, že to nic nepožu. Podle mě to do toho ani nedávali. Oni mají ten svůj systém, oni mají nějaký ten list a předávají to do toho NISu, že? No, ale je to tam, takže to bylo možná. Takže to bylo možná. A kdo byl v laboratoři, kdo měl službu? Janička, ta malá. A tak přezvaný takový ten rolet, kdo tu noc sloužil a jestli to tam mají nějakým svým systémem podobně. Tyhle z té infuze mám samozřejmě tenhle papír. Tohle je infuze, kterou... No hodně potom šmátlejte, Andrej. No to už ošmatlalo takových lidí. Mm-hmm. To už je jako zase. A je tam i ta stříkačka, kterou vzali ten vzorek. To musí být schodný, že tam je 0,03. A ten papír není. A tady to je infuze pro nějaký pacient, jo? Ano, připravená, ano. Protože to právě nechávali vykapat přesně, někdo má, aby tam těch 42 ml, takže tam žádný nebyl, už tím, iž to už to úplně zjištěno a i tím odběrem. Dobře, ale už není ověřitelný, to je zrovna, jestli to dokáže nebo ne. Tak mám to neměl, ale je to ty stříkačce, protože tohle je a tady je ta stříkačka, z který to bylo odtažené. No, ale je ten výsledek, že? No, ale ten výsledek na papíru, že tady není kávy, nemáme. Nemáme, a máme. A my tady teď tvrdíme, že nedokapala, protože v podstatě pacientka nemá. Ale ten výsledek někde musí být, přece se někde. No, řekl, že pan doktor Vondráček má větší problém, než si myslí. No, protože jestli se tak prokáže, že ona jako tohle to udělala brzy tomu, že tak on v podstatě jako kdyby... On zvepiroval důkazy. Víš, jakože... No, já si myslím, že jako hlavní důkazní řízení v podstatě je prostě jenom. To asi bude muset stačit, no, teď to mělo stačit, jako... Ale jako to nám jako vůbec ani nepřísluší, jako by to No. A to jedno, jak bych byla šatrná, jak jsem bavila, tak jsem bavila. No, věděla, tak jsem samozřejmě se zkrupila. Ona věděla, tak jsem jde. Já si, že věděla, tak jsem jde. Taky nebyla vůbec překvapená, že... Tak jak jsem si jenom zeptala, ty máš fakt nejde u sebe výsledek ty infuze, od ty Maršky, co to tam jako mělo být, ty čtyři, máš to u sebe, jo, na papíru. Máš určitě, jo. No tak to se prostě dodá. A můžeš mi to dát, nebo můžeš nám to dát, nebo někam zajedu, nebo prostě. No, nebude to v systému právě, že tohle to není v systému, on by to neměl ani pod co uložit. To bylo tak, že sestřička tam donesla po infuzi a udělali mi z toho, kolik je tam kalia, že jo? Ale on to neví, to vymazali.
že to teďka nejdu, protože jsem tam poslala. Máš to u sebe jako dole, jo? Dole, ne tady na vejšnice. Zala mi, že to nedu hledat. Jo, dobře, tak jo. Tak mě když tak zavolá, tak to nedu tam zajedno, tak je to vysvůr. Chtěla bych se někde. Takže jakoby ještě by to bylo jako vysvůlabrání. Jo, tak jo, dobrý. Ježíš přece nemůže, nemůže prostě jako to vůbec ze společnosti. Ale dole. Kde dole hodně na to? No, jako, no, no, no. No, no to nejhorší se nechal vykapat. No, jako laborku se nechá u sebe, ale zaznamená nikam nic. No ne, ale já to nechápu teda s tím, to mu to nechali vykapat, že se chtěli přesvědčit ještě těmi další důkazy, že tam to kálu je, ale takže já fakt tam obsahuji. No, to já možná obsahovalo. No, to chtěl ještě mít jenom další jakoby důkaz. No, takhle, takhle, jako pokud, pokud ta poslal vzorek, že tam kávy není, tak jako nemůžu, proč to nechává vykapat. Ale to chtěl ještě asi pojistit, bude, tak ještě, je, ještě jednu pojistku, že to tam fakt není. Nebylo. To je velká pojistka. Já bych to třeba nedělal, no, já vím, no. Tak, všechno. Tady se to pěkně zvednou. Jo? S tím, že ještě existuje nějaká možnost, která říká, že tam vlastně. No, určitě uděláme, to no, tak samozřejmě ona si nepamatuje, jak co podávala, bylo jí špatně ten den, takže ona nechtěla odpovědět a resuscitaci nezahájila. A se stříkačkou šla k centrálu. A evidentně se stříkačkou šla k centrálu. Takže to je... Že jí dokonce řekla i na neserně a začneme, ta byla doloženě. Já jí popisuje, že šla s tou stříkačkou prostě. No, ona to řekla, že že tu mandáči tam stříkačku viděl, že? No. No, ale to taky žilo v tom chaosu prostě. Ještě jsme se ho zapomněli zeptat, kdy neměla ten centrál, že? Protože on tvrdí, že prostě, když už tam přišel, tak je centrál. Všetci policie, ale to, když budou chudit u výsledku, to už není naše nějakoby. Co typujete, že to bylo pikovaný tím centrálem? To kam vím? Já to bylo úplně zvukovaný. Určitě. To bylo jiný stupeň dělá. Já ještě vždy, že nás to nad ním zbyl jiný stupeň dělá. Takže to bylo, prostě ten centrál byl první, co se zlikvidoval. Pokud ta domněnka naše je správná, tak to bylo první. No a taky to vypadá, že to se udělal úmyslně teda v tom případě. Kdyby třeba řekla, že si šla, jo, že by to zrála. No, no, Erikov vzhledem k tomu, že stála úško a resuscitace nezahájila, tak to tomu všemu nasvědčuje. Ale předpokládáme to, že v momentě víme, že je vše celé řeka, že ji Dobře, ale neskončí. Takže to bude pro mě nepřímej důkaz. Neskončí, protože Ina viděla stříkačku. No, ale tam nesvěde. Ale budeš tam... Bude to vyset prostě na Ině, bude to vyset doktorům. Hele, bude to jako kdyby nepřímý, ale jako v tomhletom, jako jestli tohleto vezmou, jakože já si myslím, že oni to nevezmou ani jako v potaz, jako tohleto, bohužel. Tak si myslím, že oni uvidí, že to nemůže... Hele, Matlak jim řekne, že nemůže vzrůst koncentrace z 3,6 na 1. Já nevím, a on... Takže se to vysvětlí, uvidí stříkačku i na potvrdí, že tam udělá stříkačku, tato bude blekota tak, jak blekota. To řekne, že na a prostě jako oni to prostě udělají na základě nepřímých důkazů. No, víte co, měl se okamžitě prostě... ten den se měl okamžitě prostě zajistit odpad. Tady jde o to, že on to nechtěl prostě... Jak stříkačka, ten v centrál, že jo? Jakoby i s tím infuzou to nechtěl vondráček, že jo, aby to viděla, takže to dělal by všechno prostě tak jako... Aby to nechtěla vodní třeba, že jo, aby si... První doktor, který tam v podstatě přijde, ten soudní znalec, tak tak už ty si tady řekl, tak že pokud nemá žádný arytmie a najednou ona se tam prostě prozvolí a to bude to máme tady nějaká obdobná podezřelá obletí, nějakou zpátky, něco, co z hlediska medicínského
Ne, nevíme o tom. Co ještě teď na druhou stranu, Matě řekne, že byla za hlavou, že na ten monitor neviděla, když je komorová trafika nebo cokoliv, tak to alarmuje to jako. Alarmuje to, tak i teda slyšíš na tobě, že jo? Slyšíš, prostě to vidí, že ty je dělá, že to máš tam něco, který vidí. To je prostě takový spoustový. To je nesmysl, no. Nevím, co dělá teda za tou hlavou, když tu infuzi neměnila. No tak jenom z toho, co jsme tady dneska slyšeli, samozřejmě je zřejmé, že začneme řešit cestu, jak se s tou Maršou rozloučíme. Takže se na to samozřejmě připravte. Se už přijde prostě na pracoviště nevrátí. A další, Ondrejo, samozřejmě těžko vydat zákaz vstupu paní Maršu, pracoviště, ale uvědomte, že to stanečí, že paní Maršová tady nemá co dělat. Že má vstup pouze do prostor, co by pacient, ale ne v tuto chvíli jako personál, že má nařízená volba, ale takže to prostě spojte se staniční a řekněte. No. To nám zákonní práce, protože Ricarda mě nedává jako přílišný prostor, jako ty věci moc řešit, takže no, samozřejmě mi to budeme muset jako... Dneska se tam se udělat nějaký zátej, jestli... Vidíme se tak sporadicky. Prosím, že tady pořád čeká. Jo?